Mé jméno je Miroslav Unger a pokud hledáte malý startovací byt, tak tady jeden pro vás mám. Možná se chcete jenom osamostatnit, nebo jste rodiče a hledáte investici pro svoje děti do budoucna. Ale než se půjdeme kouknout nahoru, tak vám ukážu okolí. Mám jednu jedinou otázku. Je to ten byt, který hledáte? Pokud ano, tak mi neváhejte zavolat. Dáme si tady výbornou kávu a já se na vás budu těšit. Mějte se hezky.